Budníček větší. Od poloviny dubna můžeme u nás zaslechnout poměrně jednoduchý, ale líbezný zpěv. Jeho původcem je Budníček větší. V průběhu druhé poloviny dubna se k nám budničci větší totiž vracejí až z dalekých afrických zimovišť. Zastihnout je můžeme především v blízkosti vodních toků a jiných vod, kde vyhledávají hlavně vrbové porosty. Jejich zpěv připomíná zpomalený zpěv pěnkavy obecné, znějící z velké dálky. Budníček větší je drobný pták, nápadně menší a štíhlejší než vrabec domácí. Vrchní stranu těla má šedozelenou, spodina je převážně sírově žlutá. Nad okem má nápadný světle žlutý proužek. Na rozdíl od běžnějšího budníčka menšího, který má černohnědé nohy, má budníček větší nohy světle hnědé. Jinak je jejich rozlišení v terénu i pro ornitologa někdy značně nesnadné. Jakmile však začnou zpívat, ihned poznáme, o kterého budníčka se jedná. Zatímco budníček menší má krátký a jednotvárný zpěv, písnička budníčka většího je podstatně delší a složitější. Budníček větší vyhledává především mladší a nižší řídké porosty dřevin, které dosud nevytvářejí souvislý zápoj. Setkáváme se s ním tedy na řídce zarostlých pasekách, v zeleni podél cest, silnic a železnic, dále v lesních školkách, při okrajích rybníků a na dalších podobných místech. Můžeme ho zastihnout i ve městech, kde obývá rozsáhlejší parky a zahrady. Budničci větší se zdržují převážně vysoko v korunách stromů a keřů, kde sbírají potravu a odkud samečci přednášejí svou písničku. Jejich samičkám však záhy po příletu začíná plno starostí. Vybrat vhodné místo a postavit hnízdo. To je umístěno těsně nad zemí a připomíná malou boudičku. O tu také český rodový název budníček. Vchod do hnízda je na boku a je téměř uzavřen, takže vajíčka, kterých nejčastěji bývá 5 až 6, není skoro vidět. V průběhu srpna a září nás budničci větší opouštějí. Táhnou jihozápadním směrem, ze zimovišť v Africe však dosud nemáme žádný doklad. Bude tedy zapotřebí tyto budníčky ještě intenzivněji chytat pro účely kroužkování. A i k tomu je možno využít též přehrávky jejich zpěvu.